Jo, no vole. A víš to? 1000 lidí se sešlo na pražské stanici metra. Na oslavu Čeho? ježdění jednoho eskalátoru. Ale to taky to neuvěřitelné. Tak to je krása, je tolik lidí pohromadě. Škoda, že neslyšíme nějaké oslavné chorály. Myslím, že nějaké zkusíme rozpoutat. Třeba se ještě začne fandit. Můžeme 3, 4. Kdyby byl Bavorov, co jsou uvolněny. Hej, hej. Tak bychom strkali prsty do prdele. Máme tady i ty nejmenší fanoušky. Ty nejmenší se přišli podívat na otevření prvního eskalátoru na pražské stanici. Vlastně nikde jinde. Máme tady taky hnusné fanoušky. Přiblížíme si, tady jeden jde zrovna. Taky opravdu staré fanoušky. Málo. Ty, kteří nemluví česky. Máme jednoho starého fanouška, který je svinec, takže nám nerozumí třeba nějaká prostá slova. Pes? Pes kolejský. A pozor, jde Indián, pozor, Indián, máme tu Indiána, který přišel také na slavnost. Tak to je neuvěřitelné. To prej čo, vole. Co? To prej pes, vole. Kde? Tam, metru.